Čí zlínská hvězda, drsňák Robin! Počkejte, pane, počkejte, my s vámi chceme udělat rozhovor. Vy říkajte, pohodě, máme čas. Jaký trénink? Co se vás zeptá, kde mají takový hokejisti všude chrániče? Jako já, hokejista? No. Tak já mám chrániče skoro všude, protože v téhle době už je to tak strašně krutý sport, že musíte mít prostě všude, ne? Třeba se podívejte na to oko, vidíte to oko? To je chráník! Samozřejmě to tam jako moc nejde vidět, ale je to tam, prostě všude to je. V nosních dírách teď nemůžu moc dýchat, protože tam mám prostě krycí mříž, která mi vlastně, protože kdyby mi tam vletěl takhle malý míček, kterým teď hrajeme, protože je vyvinutý co nejmenší, jo. Tak by mi tam mohlo vlítnout samozřejmě. Takže to je hodně špatné, by to bylo. No, takže potom... To by nám stačilo. No. Jak dlouho vám trvá váš trénink? Můj trénink, jako když jsou... Nemyslím tento! Tak tuhle otázku asi přeskočíme. Nemáme 50. hodině. Takže... No a nebo jako by mu... Ne, dobré. No tak dobře. Takže jako... Za co byste chtěl do životně hrát? Pane Robin, rychle, nemáme čas. Je hrát za pruhované raky. Wow, to je největší. No, kteří vyhrávají velké soutěže, jako je Chrastešovský potok a tak, tam vždycky brusy, jenže tam je vždycky někdy se pár lidí utopí, že no. No tak, no ale. To jako je úplně. Tak už jen. Jako já si můžu samozřejmě hodně vybírat, že ano. No ale to tak... já vím, jako jste s námi hodně, v televizi furt, jo, vás známo. No, to taky mám jenom to krycí jméno, že protože... Pardon, já jsem zapomněl připomenout, že Robin drsňák jenom krycí jméno, ale normálně vám se říká Pepínka. Já vím, pardon, neměl jsem to říct. Nechci zveřejňovat právě, že chápete. Pepínka, tak teď bych se chtěl rozloučit s Pepínkou. Naschle jako.